takže... Všecko nejlepší, Majko. Hodně štěstí, zdraví celé tvoje rodině. A v červnu narozenění zdravého Mimča. Ti přejeme, Bobčíkovi. Bez Šimonka. Tak Majko, ahoj, zdravíme tě do Německa. Všechno nejlepší k 30. narozeninám. Hodně zdraví, štěstí. Tak ať ti to všecko vyjde. Hlavně s porodem. Ať tě děti poslouchají. Ať je to zdravé všecko. Papa. A nevím, co víc. Měj se dobře. Čau. Měj se dobře. Čau. Ahoj. Zamávaj. Tak ahoj, Maji. Zdravíme tě do Německa. Přejeme ti všecko nejlepší k narozeninám. Hlavně hodně zdraví. Ať je to holka. Protože kluka to samo umí, ale kdyby jsi potřeba opravit holku, odbudíme se dojetem. Tak ahoj rodino Laudány a teda hlavně Mají. Tak jsme se doslechli, že prej budeš mít 30, tak tě vítáme v klubu třicátníků. A Vicky, ta ještě nemá 30, tě vítá. A co ti máme popřát? No tak jako nic se tím nezmění, pořád budeš naprosto stejně šarmantní, úžasná, krásná, inteligentní dáma. Takže jako třicítka, že se tam změní z dvojky, trojka, to jako nic neznamená. A my ti teda přejeme hlavně hodně zdraví, štěstí, lásky, aby se narodil druhý potomek v pořádku a zdraví a dělá vám jenom samou radost. A co víc ještě, tak si to užij, až budeš moct, tak to musíme pořádně oslavit, protože teďka to období těhotenství a kojení je takové zdlouhavé, tak třeba až ve 35 to slavíme, to nebude vůbec vadit. Takže ještě jedno všechno nejlepší a moc si to užij a připijeme ti, teda nemáme čím, ale i tak na dálku. Ahoj. Čau. Udělej pápa a pošli tetě pusu. Tak. Ahoj rodino do Německa, zdravíme vás zevnor. Tak. Zdravíme hlavně oslavenkyni Maju a přejeme jí hodně zdraví, štěstí, lásky. Petříku, popřejte tě taky. Řekněte to, přejeme hodně zdraví, štěstí. Štěstí. Pozdravujeme chlapy Filipka a Salva a taky toho juniora v bříšku. Čau. Ahojte.